myslet, musíme hrát, jako by byla 0-0 a prostě držet pořád, začít od defenzivy, nedostat žádný gól a samozřejmě nějaké příležitosti budou a třeba je využít. Věřím tomu, že odvedeme maximum pro to, abychom postoupili po tom domácím zápase. Třeba říct, že máme skvělé fanoušky, že s náma jezdí, cestují a podporují nás. Cítíme to, slyšíme to a jsme rádi, že jsem s náma. A je to náš šestý hráč na ledě. Doufám, že doma nás podpoří a bude vyprodáno.